Dneska datum, který bych si mohl zapamatovat i já. 5.5. Jdeme na to, je tady další pracovní den. Fanoušky kanálu PR Show, vítám vás u dalšího Truckvlogu. Dneska, jak jsem říkal, středa 5.5. A já vyrážím nakládat do Kralup nad Vltavou. Budu mít tři vykládky, ta první je Světlá nad Sázavou, Jihlava a poslední v Jemnici, což je ještě pod Jihlavou. Zpátky nemám žádný svoz zatím, je dost velká pravděpodobnost toho, že budeme nakládat asi až zítra, ale je tady ta varianta, že i nakládka by mohla být dneska odpoledne. Uvidíme, co se kde naskytne, nenaskytne. Každopádně návrat je předpokládaný na zítra. Kdybych stihnul eventuálně, kdyby všechny tři vykládky, jak teda takhle, úplně za začátku nakládka v Kralupech fungovala, potom všechno fungovalo na třech vykládkách a podařilo by se najít ještě nějakou zpátečku, kterou bych dokázal ještě dneska odpoledne naložit, tak je tady ta možnost, že bych se mohl ještě vrátit dnes. Ale říkám, to je jenom kdyby. Teďko každopádně D5, za chvilku na sedmičku pojedu jako přes Horoměřice na Kralupy zadem. Dělají od sedmi, aktuálně máme za 6:55, takže já si myslím, že po té 7 hodině tam budu, což je akorát. Tak co, přijdeme tady o zrcátko s někým. Zatím nevidím v dálce žádný návěs, žádný nákladák, protože tady to je samozřejmě velice úzký. A když se tady míjejí dva kamiony, tak samozřejmě je to hodně o zrcátka, jo. Je to opravdu tady na knop a kolikrát, když si ještě odskočí hezky pěkně od krajnice, tak je to raz, dva. Je to sice taková nejkratší a asi nejrychlejší cesta do Kralup nad Vltavou. Nevím, jak je to tady, protože tady se stále měnily ty tonáže ohledně mostu, ohledně nosnosti. Myslím si, že pak tam bylo dlouhodobě nějakých 19 tun, pak tam bylo něco přes 20 tun. Hlejte se, já už jsem tady dlouho nejel a opravdu už jsem to pak jako nesledoval. Jo. Ale myslím si, že teď už tady možná projedete i s návěsem, jo. Ale nevím to na 100%, to uvidíme za chvíli. Ale co tak jako pozoruju, tak ty krajnice jsou stále v dezolátnějším stavu tady, na některých úsekách. Nový koberec by to tady taky sneslo, jo, ale nevím, třeba tady jak projedeme Horoměřice, pak na Statenice Velký přílepy, třeba se tam už kutá, jo, já jsem tady říkám, delší dobu nejel, takže jelikož celá republika úplně v kompletu rozkopaná, tak třeba i tady, tady by to teda, tady už se koberec taky dělal, ale možná, že by to sneslo ještě jako na pár místech to trošičku zrekonstruovat. Tyjo, tady se staví. Ještě donedávna tady nic nebylo, tyjo, chápeš to? Jo, tak je tady okamžitá hmotnost 19 tun, to jste to mohli vidět. Takže to je tady stejný, si myslím, že ta 19 tuna tady byla i posledně, když jsem tady jel. Tak jsem tady. Tady vpravo. Já jsem ještě nikdy nebyl v tomhle areálu. Tak, vždycky je všechno jednou poprvý, že jo. Stopka tady žádná není. Možná mi ten klacek nespadne na hlavu.
Tak máme to naložený. Pánové a dámy. 14 palet, 14,4 tuny. Takže máme naloženo, opouštíme. Tady ten nádherný areál v Kralupech. Ne, valíme. Valíme teda Světlana nad Sázavou přes celou Prahu na D1, vemu to po D1. No a myslím, že bych mohl sjet na 660 z D1 a potom po dvojce, nevím, co to tam je. Myslím, že 150. Začínám mít hlad, možná se ještě stavím někde na snídani, máme 8:45. Já to tipuju tak minimálně 2 hodiny. Takže kolem tý 10:45, 10:30. Ne. To jsme nechtěli úplně tady to. To je šňůra, tyjo, to je pro vás. No jo, no. Neuděláš s tím co? Neuděláš s tím nic. Vypni si motorovku a... jdeme skákat a já jdu snídat. A víte co, já se na to můžu? Já si půjdu dát tady kafe. To je samá kolona. Jak by řekl jeden prasopes, tak to nedělej, když se u toho nervuješ. Nedělej tuhle práci. Romane, nedělej to. Nezvládáš to psychicky. Tak šup, najíždíme. Pojďme. Dávej to tam. Jedeme s tím zipem. Pojď. A ty jeď, nebo ti z toho čekankovýho syrupu udělám borůvkovou marmeládu, ty vole. Šup. Ona si o tu pusu ze zadu říká. Blondýna. Z Londýna. Tak tady je prázdno. Dáme kávu a pokračujem. Tak hele, doplnili jsme to. Káva. Energy. Dneska to bude potřeba. No, prší jen celé. Kam, Románku, pojedeme? Deset hodin, 56,5 km, takže za chviličku budu sjíždět. Cirka 9 km do sjezdu. No a po té dvojce to budu mít něco kolem 20 kiláčků. Motám ve Světlí nad Sázavou, hledám tu správnou příjezdovou cestu. Zákazu jak máku, tyjo. Všude zákaz vjezdu, tvrdý zákaz, 3,5-tunový zákaz, 6-tunový zákaz. Jsem na asi o 2,5 km víc, jenom po Světlí. A možná tady to teď budu potřebovat odbočit doleva a budu to mít ještě asi kilometr, jo. Tak tady to máme složený. Čtyři palety. Zbavili jsme se asi 4,2 tuny, jo. A
Stále nám prší. Počkej, tohleto. Tak. Takhle. Teďka nevím teda do Jihlavy. Tam vykopeme. Vykopeme nějakých 5 palet, 5,2 tuny. A do Jihlavy to je něco kolem 40 kiláků tady odsaď. Takže to bude na pohodu. A za mnou stojí auto, takže já musím vypadnout. Já budu muset udělat taky pauzu. Kolik mám? 3,22, no, tak to ještě stíhám do Jihlavy. Jihlavě složím a pak udělám pauzu. No, počasí se dneska nevyvedlo, tyjo. No, ale po 150 se teda do Havlíčkova Brodu a z Havlíčkova Brodu už na první třídu po 38 na Jihlavu. No, teď už to mám ani necelých 40 kiláků, ale pořád prší, no. Neuděláš nic, 6 stupňů, 11 hodin 10 minut. Tak jsme v Humpolci. Tady už budeme najíždět na jedničku, na 38. Tak vál ale, pojď ta červená. Stačí. A to trvalo. To mohl bych jí ohodit. To by měla radost asi ze mě. Ne, nebudeme čuňata. Tak já už jsem na vykládce. Tak, kladívka. Dobrý, jdeme to vyvalit, 5 palet. Jo, já nejsem složil, tak mi tady borec, vepředu je kamion, tam sklady, takže tam se neotočím. A za mnou, já nevím, to asi nevidíte, tak stojí další kamion, takže to ani nevycouvám, tyjo, se tady musím otočit. Nevím, jestli se mi povede tady na tom dvorku malým. No. Potřeboval, aby mi tady kočanda trošku uhnula, ty vole, Lea. A když to natáhnu až do protisměru. Takže přes 9 tun jsme schodili. Teď ještě budeme muset hledat místo na pauzu. Teďko zpět na 38. A tam vlastně vykopal na těch dvou vykládkách 9 tun, takže mi na autě zůstalo lehce něco přes 5 tun. No a teď mi akorát svítí 4.15, jo, takže budu muset udělat co nejdřív už. Už tady jako těch míst moc není zrovna, jo, teďko, abych do 15 minut zastavil. Tam se vůbec nedalo stát, tam to bylo úplně zarvaný až po víko, ty stavebniny. A do té jemnice je to nějakých 50 kiláků, jo, takže tady koukám, že ta 602 na Telči je zavřená. Já to tady vemu vlastně až za Želetavu a za Želetavou budu sjíždět potom na druhou třídu. Nechtějte po mně teďkon to číslo, protože ho nevím, ale jako jo. Ale na druhou třídu, jestli je to 105. A ta jemnice, když se budete koukat na mapu, teďkon abych to neřekl špatně, je západně od Moravských Budějovic. Myslím, že jo. Přestává nám pršet, tyjo. Žeby, ale zatažený je to furt stejně. Já jsem akorát projel Rančířov, Čížov a když slyším Rančířov, tak se mi vždycky vybaví lom, který jsem, tam se tenkrát ves něco, nějaký kusy železa do drtiče. A tady v Rančířově jsem ho hledal, že jo, a říkám, tyjo, tady vůbec o žádným lomu nevím, přitom tady jezdím jako docela často po tý 38 na Znojmo. Vůbec netuším, že by tady něco takového mělo být. No taky, že nebylo, že jo. Samozřejmě dispečer nevěděl, to jsem tenkrát jezdil ještě pro spedici, dispečer nevěděl, vůbec neměl tucha. Takže jsem scháněl číslo, on scháněl číslo. No a kdyby ho nesehnal, tak to hledám tady asi dodnes, protože nakonec, když jsem se dovolal těm borcům tam, tak ty mi říkají, jo, lom Rančířov není v Rančířově, ale je to, když pojedete z Jihlavy jako po té druhé třídě směr Třebíč. Tak vyjedete z Jihlavy a potom se tam odbočuje k tomu lomu doprava, jo. Takže to bych jako opravdu nenašel. Já se si vždycky vybavím, když projíždím Rančířovem. Lom Rančířov. Tak jako je pravda, že jsem si mohl pro pauzu vybrat lepší místo, jo, ale jako co naděláš, no.
Ale zase romantika, ne, rybníček. Půjdeme nahodit hned. Maximálně tak na pytlačku. Takže už po pauze, 1:45 aktuálně, valím dál. 30 kiláků do cíle. 38 úplně prázdná, pusto, prázdno. Jako říká, jestli já jsem zvolil vůbec jako dobře, jo? Tady tou cestou. Cestou, necestou, polem, nepolem. Takže jsem v Jemnici. Teď tady budeme hledat poslední vykládku. Pustíme si měchy dolů. Tak to nemusíme tahat. Budeme skládat ze zadu, tak ať se nenadřu zbytečně, ne? Štura ven. Ještě tři. Morec mi vrátil eurovky, ale ještě 4 eurovky mi chybějí, vole, z té první vykládky, kde mi to nevrátili. Ale přesně ještě nevím, jak se bude řešit, no. Teď to je zase přes několik spedic, co typuju. My jsme dávali na nakládce eurovky výměnou a pak nedostaneš, vole, eurovky, sice to má napsaný v dodáku, ale kdo ti je kam přiveze, vole, nebo jestli je naúčtovat, pochybuju. No, já jsem se tady uklidil na takovou malinkou euroilku, ale jako ten průjezd okolo mě nic moc, když tady pojede něco většího. Každopádně šéf ještě nemá žádnou zpátečku a bude to nějakou chvíli trvat, takže já se potřebuji někde tady uklidit, ale není úplně kde. Jak to tady neznám, tak nevím, jaký plácek kde by tady mohl být poblíž, takže jako a nechci úplně se vydat na nějaký daný směr, abych se případně nemusel vracet, jo. Protože tady ta nakládka může být všemi možnými směry, takže se nechci tady odsaď nějak moc dalovat, no. Já se asi půjdu dohodnout na pumpu, jestli mě tady nechají stát, nebo nenechají, nebo jestli nevědí o nějakém placu, kde by se to dalo na chvíli odstavit, třeba na hodinu. Takže já jsem se tady ještě stále stojím na tom Eurooilu v Jemnici a teď jsem dostal nakládku ve Stojčině, což je kousíček před Žirovnicí. Tady odsaď asi 40 kiláků, ne? A šéf mi poslal číslo na toho pána, který mě má nakládat a já mu říkám, že mám nakládat, budu tam nakládat nějakých 7 tun plastový granulát. Myslím, že to bude v Big Bagách. A tak mu to říkám a má to do Dýšiny a on říká jo. Přijďte, do půl čtvrtý vás naložím. To není problém. A říkám, jo, dobrý, OK. Koukám takhle nahoru na hodiny a říkám, počkejte, teď už je 10 minut po půl čtvrtý. Aha, no tak to vás nenaložím. Říkám, no mi to je jedno, jak chcete vy? přijďte, do půl čtvrtý vás naložím. No takže 7 ráno, ale dá se tam přespat v tom areálu.
Takže nevím, jestli dojedu úplně do toho areálu, nebo jestli po cestě se mi někde zalíbí, tak je možné něco zakempovat. Mám to 40 kiláků. Eventuálně bych mohl stát tady, ale ta eurovelka je hrozně malá, takže to nebudu pokoušet. Zbytečně to tady nebudu blokovat, protože když sem přijede pak něco většího nebo to, tak to je zbytečný problém pak. Takže pojedu, ono to je převážně téměř všechno jenom po druhý třídě, ale už nemám kam pospíchat, jízdy mám dost, výkonu taky, tak uvidím, kde to nakonec zakempuju dneska. Každopádně tady jdu vyklidit pozici a letíme. No jako je to jasný, dneska mi jsou ty druhý třídy prostě souzený. Samá druhá třída, neuděláš s tím nic? Ale mám to ještě 20 kiláků, až na místo nakládky a zatím jako žádný plac, kde bych jako složil hlavu, jo. Takže ono to doopravdy možná dopadne tak, že budu dělat noc přímo na nakládce, no, což by bylo ideál, aspoň bych si mohl trošku přispat, jo. Nakládka od 7, takže bych stával na 6:30. Uvidíme, třeba se ještě něco naskytne. Pěkná louže. Takže nakonec se mi podařilo zaparkovat v Žirovnici. Tady o tom plácku jsem teda přiznám se ani nevěděl. A já jsem se měl stejně si ještě něco nakoupit. Pak jsem se chtěl vracet teda přímo na to místo nakládky. Přes tu vesnici, kde budu nakládat, jsem projížděl, ale žádný místo jsem tam neviděl. Nebo to místo daný, kde mám nakládat, jsem vůbec nenašel. Takže zítra budu muset ještě ráno zavolat tomu borcovi. Ale tady se stát dá. Doufám, že tady nebudou nějaký čorky teda přes noc. Snad ne, snad tady bude klid. Já to teda odpikoluju, máme kolik? 16:57. Ještě mrkneme na to, jak jsme dneska makali. 6:04, to jde. 6:04, to je dobrý time. No a pro tohle video už to bude úplně vše, přátelé. Já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste dorazili, díky za vaše lajky, sdílené odběry, komenty. Mějte se krásně, užívejte a zase u dalšího videa. Čagos!